že ženy do IT nepatří a když, tak musí mít vysokou školu a umět skvěle matematiku. Ale my v Czechitas víme, že to není pravda. I ženy do IT patří. Naše společnost se digitalizuje ve všech oblastech, ať je to chytrá domácnost, státní instituce nebo komunikace s rodinou, tak je velmi důležité, aby kdokoliv z nás, organizace, se co nejvíce času vlastně věnovala té pomoci seniorům, aby dokázali správně a bezpečně jejich zařízení ovládat. Zvládat nároky každodenního života není samozřejmost. Věděli jste, že 12% dospělých Čechů má velmi slabou čtenářskou gramotnost, 12% má velký problém v oblasti matematiky a 40% Čechů dosahuje v informačních technologiích podprůměrných výsledků? Zaměřme se na technologie. Schopnost je ovládat se stává nezbytností pro každodenní život. Naštěstí na to nejsme sami. S rozvojem digitální gramotnosti dospělým pomáhají organizace, jako je Moudrá Sovička a Czechitas. Tomáš Hubálek z neziskové organizace Moudrá Sovička míří na další z individuálních konzultací, během nichž si seniori rozvíjí digitální gramotnost. Organizace tím snižuje osamělost seniorů a umožňuje jejich začlenění do společnosti. Naším cílem už od roku 2015 je, aby starší člověk získal sebevědomí a odvahu sám se vlastně na nových technologiích učit. Když jsem dostal zcela moderní, krásný telefon za mnoho peněz, tak jsem na něj ťukal a ono se vůbec nic nepodařilo. Potom mi nějaký známý řekl, že nemůžu jenom ťukat a že musím po té obrazovce popotáhnout prstem. Tak jsme to vyzkoušeli, ono to fungovalo. A on mi říkal, hele, jestli se chceš naučit trošku víc, tak si najdi nějakou organizaci, která to umí těm důchodcům povídat. Většinou se nás ptají na to, jak poslat fotku na WhatsApp, jak používat mapu, ale máme i dotazy, co se týče například vyzvednutí SMSky na tlačítkovém telefonu. Měli jsme i nějaké výjezdy ohledně chytrých televizí, jak si vlastně třeba pustit seriál zpětně. Postupně jsem se naučil používat telefon v tom smyslu, že tam je internet, můžu tam fotografovat, můžu natáčet videa, ale hlavně potom ta videa nebo ty fotografie mohu posílat svým přátelům a kamarádům. Nejvíce se věnujeme pořádání čtyřhodinových seminářů, to znamená, že třeba na seminář přijde 10 seniorů, my jim ukážeme nějaké základní akce se zařízením a potom ještě navazujeme na individuální sezení, kde řekneme, co vlastně ten WhatsApp nebo mapa, případně internet ještě dále umí. Ti souřadnice tady, jo, který tady máš, tak jsou poslaný do integrovaného záchranného systému a oni hnedka vědí, kde se nacházíš. Takže ty hasiči, záchranka za tebou přijede přímo na to místo do toho lesa. Telefon, který jsem používal vždycky jenom na telefonování a psaní zpráv, jsem dneska již začal používat na zcela jiné věci. A sice každé ráno se probouzím s tím, že si pustím Google a přečtu si všechny zprávy ze světa i z domova. Potom se podívám, jestli mi někdo neposlal nějakou zprávu nebo fotografii a podívám se do kalendáře, kde mám napsáno, co mám ten den dělat. Ahoj. Věděli jste, že české ženy jsou v IT profesích zastoupeny pouze 10%, což je nejméně z celé Evropské unie. Czechitas motivují ženy k zájmu o technologie. Pomáhají jim se základními digitálními dovednostmi a připravují je také pro kariéru v oboru. Nejčastějšími klientkami našich kurzů jsou ženy, které jsou na rodičovské dovolené a aktuálně se nechtějí vracet na svou stávající pozici. To znamená, hledají další způsob, jak se můžou uplatnit a jak získat vyšší odbornost. IT mě zajímá už dlouho, dokonce už od základní školy, kde jsem se rozhodovala, že by šla na IT na střední školu, ale měla jsem pochybnosti, že mě tam nebudou brát vážně jako holku, takže jsem šla na obchodku a potom jsem se rozhodovala úplně stejně na vysokou školu, ale zase jsem si myslela, že by mě nebrali vážně, že bych tam nezapadla, takže jsem šla na ekonomii.
A potom jsem se náhodou dozvěděla o Czechitas, kde jsem se IT vzdělávala neformálně s nimi. Naším cílem je zaujmout a děláme to tím způsobem, že nejprve se snažíme účastnicím ukázat, co vlastně IT je. Že je to multioborová věda a nemusí se jí vůbec nikdo bát. Czechitas jsem začala od úplných základů, to znamená od jednodenních kurzů základních digitálních dovedností. Potom jsem pokračovala na trošičku pokročilejší kurzy, následně na dlouhodobé, intenzivnější kurzy, až jsem přešla k digitální akademii, což je tříměsíční až čtyřměsíční dlouhodobý intenzivní kurz. A posunulo mě to dál v mé IT kariéře. Naše ženy si na Czechitas kurzech zvyšují sebevědomí. Uvědomí si, že se dokáží naučit něco, co předtím vůbec neznali, protože pochází například z oborů, které vůbec nemají nic s IT společného. Vzdělávání z Czechitas mě posunulo nejen v technických znalostech z oblasti webového vývoje, ale především taky osobnostně, kdy jsem získala mnohem větší sebevědomí a konečně jsem si mohla splnit svůj sen a transformovat se do IT, kdy momentálně pracuji jako front-end developerka. Poskytujete vzdělávací aktivity, kurzy či poradenství dospělým? Právě vy můžete pomoci lidem rozvíjet jejich digitální dovednosti. Z našich zkušeností a za sebe doporučuji přistupovat k starším lidem trpělivě lidsky a opravdu se nebát toho jim věci vysvětlovat několikrát různými způsoby a nechávat si vlastně i sdělovat tu zpětnou vazbu, jestli to pochopili. Moudrá slovička mě poskytla mnoho a mnoho znalostí a všem bych doporučoval, aby podobnou organizaci si vyhledali, vyzkoušeli všechny nové technologie a získají úplně nový způsob svého života. My to v Czechitas děláme tak, že se snažíme lidem přiblížit cestou blogových příspěvků, různých článků na internetu, videí, potkáváním se. Při vzdělávání je ale také důležité to, abychom spolupracovali s profesionály z oboru. Vzdělávání v IT bych určitě doporučila všem ženám, které to zajímá a chtěly by se o tom dozvědět více, ale třeba zatím nenašly tu správnou odvahu a motivaci se k tomu taky přidat, protože v Czechitas je vždycky skvělá atmosféra a bezpečné prostředí, takže se nemusí bát na nic zeptat, protože žádná otázka není hloupá. Obstát v každodenním životě jde mnohem lépe s těmi správnými dovednostmi. Zjistěte více na webu Dovednosti pro život.